To je nespravedlivé, nemůžu použít ruce. Okay. A já se poradím i s jednou. To se ještě uvidí. Vidím, že jste hotové, dámy. Páni, foťák, to je teda cena. Co ze všech nejvíc. Cítím, že boj bude drsný. Začalo to. A ty, Kate, pomoz mi. Děkuju. Páni, to vypadá hezky. To taky zvládnu. Nic se nevyrovná mé kresbě. Jak mi rozeznání od originálu? Zpomal, Kate, rozháníš tady blesky. To je mazec. What? Nenechám tě vyhrát. Tady máš blesk. Nic nevidím. Chci si tak kýchnout. Do boje. Mé konkurentky jsou mimo. Ten čas utíká tak rychle a je tu zase konec. Moniko, promiň, ale nemůžu tě pochválit. OK, bravo. Wendy, tohle země není tvůj nejlepší výtvor. Vyhrála jsem! Takový krásný foťák. Dej mi! Proč mi bereš tu fotku, Moniko? Jsme tu tak roztomilí. Wow, zase mám štěstí. A já nic moc. Jsme hotové. Určitě. Nyní je vše, jak má. Tady je vaše cena. O, tolik zlata jsem ještě nikdy neviděla. To je tak lákavé. Škoda, že se ho nemůžu vzít. Zvládnu to levou zadní. Hlavně, aby byly správné proporce a na mé kresby jsou úplně dokonalé. Tak a je to. Kdybych měla tolik zlata, mohla bych si dovolit úplně všechno. Moniko, není čas snít. Musíš kreslit. Tyto zlaté fetry mi pomůžou. Opatrně, Wendy. Všechno se zničilo. A já myslím, že to dopadlo skvěle. Tak, ukažte vaše výtvory. Budete z nás mít radost. No co? Zlomili jste mi srdce. Na to se nedá dívat. Stop, kam jdete? To je naše zlato. Už mám zase kreslit bez rukou. To je fakt směšné. V této výzvě mám štěstí jenom já. Hej, Bendy, vrať mi ty brejle. Doufám, že i bez nich uvidíš tuhle obrovskou mňamku. Hey. Nemusíš se na ní dívat, Kate. Bude moje. Začínám s eliminací konkurentek. Monice do barvy přidám mídlo. Uvidíme, co si jí povede nakreslit. Co to bylo, Wendy? Zase tvoje hloupé vtipy? Nemám čas na rozptylování, musím kreslit.
zvláštní, proč tam ta barva nedrží? To je hrozný. Nešil, Moni, a já vůbec nic nevidím. Pokusím se namalovat alespoň obrysy. Upřímně, vypadá to spíš jako růžový šnek. Stop. Obávám se, moc ti to nepovedlo, Moni. To je šnek a ne žlejka. Wendy, ale tvoje se velmi podobá originálu. Děkuji. A tak to byla žvíkačka. Jak jsem ji mohla nepoznat? Jo, teď ji vidíš, ale neochutnáš. Celou jí s ním sama. Připravte se, vybouchne to. Páni Wendy, já tě nepoznávám. Nevím, co je tu vtipného. Není čas na blbosti. Jedna ruka je lepší než žádná. To je jisté. Začnem. No dobrá, teď uvidíte něco speciálního. Chobotnice, to je nechutné. Rozhodně o ní nehodlám bojovat. Udělám tu nejhnusnější malbu, jak je ten možné. Ach ne, je to originál jako chobotnice. Gratuluji, ve vítězství máš kapse. Myslím, že ten papír nepotřebuju. Dobrý tak. Žádný papír, žádný obrázek. Ale máme tu origami. Potřebuju něco, co určitě bude fungovat. Ty jíš papír? Už jsem ho snědla. Udělám cokoliv, abych nevyhrála tu chobotnici. Jsem trochu nervózní. Co takhle postrčit to všechno, Kate? Podvedli mě! Wendy, vidím, že jsi nic neudělala. A ty, Moniko, taky? Aspoň, že Kate se postarala za dva. Chobotnice je tvá. Ale kde je? Promiňte, musím jít. Nechci na ní narazit. Čau. Zautočila na Moniku. Sundejte to ze mě. Konečně můžu normálně malovat. OK. Závidím tě, já to budu mít těžký. Jsem si jistý, že se vám tahle cena bude líbit. Abych řekl pravdu, nemůžu se od toho trhnout. No, musím to nechat být. Mám ještě větší popit. Tyjo, o tom jsem snila. Tak popadněte štětce, jdeme na to. Mám tajnou zbraň. Jsem se jistá, že to mému nosu nevyrovná. To zjistíme. Přidám co nejvíce barev a obtisknu to na papír. Ty máš dobrý nápady. Moc se to nepovedlo. Ještě to zkusím. Zdá se, že Monika vyhrává. Musím jí dohnat.
Myslím, že to vypadá skvěle. Co to sakra Wendy dělá? Radši bys toho měla nechat, Hela. Ach ne, to se jim moc nepovedlo. To hned uvidíme. Že je to perfektní? Ano, dobrý. Bohužel to nemůžu říct o prácích Kate a Wendy. Moniko, je to tvoje. Ráda to hned zkusím. Ale já chci taky. Nepřestavejte, holky. Je to fakt pohodlný. Ach ne, roztrhl se. Dobrá, to mu bude stačit. Kreslení bez rukou, to je konec. Budeš se s tím muset vyrovnat. Z téhle ceny budete v šoku. No, co si víte, začínejte. Ty boty jsou rozhodně mé velikosti. Nemyslím si, Wendy. Mně určitě budou sedět líp. To se ale nedozvíš, protože vyhraje moje kresba. Hele, necákej. Jen to ne. Vylila se mi vodu na papír. Ty vaše věčné hádky mi fakt roztrují. Musím naléhavě napravit situaci. A v tom mi pomohou Skittles. Podívejte se, jak to vypadá. Čas vypršel. Moniko, bravo, jako vždy. Abstrakce? Ta se mi nikdy nelíbila. I když je to rozhodně lepší než kresba Kate. Zase jsem vyhrála. Zblízka tato bota vypadá ještě líp. Zkusím jí. To byla rána. Tentokrát je to trendy tričko. Chci takové. Jdeme na to. Vůbec mi to nejde. To je tak těžké. Myslím, že vím, co dělat. Zalepíme to lepící páskou. Jsem unavená, než je takové horko. Odložte tušky. No, a je to. Všechno se rozmazalo. Co se stalo? Ty ses rozhodla nalíčit obrázkem. Skvělé. Monika vyhrává. Krása. Vůbec se k tobě nehodí. Počkej. Vyrobena v Číně? A co je na tom špatného? Nic? No, zona zdraví. Ano, a my počkáme na něco italského. Co to bude za výhru tentokrát? Andy říkal, že něco, co všichni chceme. Tady jsem. Tyjo. Wow. Nový iPhone. Začínáme. Ale čím kreslit? Čímkoliv. Dobrá. Zkusím to prstem. Jo, i já. Jak neobvyklé. A vypadá to dobře.
Ano, cena bude moje. Já vyhraju. iPhoneku, čekej na mě. Nikdy jsem se tak nesnažila. A co mají holky? Vymyslela jsem to. Aha. Oj, můžeš to zvednout, prosím? Mám špinavé ruce. Aha. Jo, jasně. Teď zničíme jí mistrovské dílo. Co je to? Susie! Ničeho jsem se nedotkla. Obrázek je zničený. Ale je tu ještě Kate. Co to je? Jo, tam. O, jejda. Já nic, já kreslím. Čas vypršel. Ukazujte práce. Divné. Tady je vše OK. Vypadá to, že někdo zničil dívkám kresby. Musíme to vyšetřit. Zkontrolujeme otisky prstů. Ne, to nejsou moje. A tak? Hey. Jo, odhalili jsme tě. Měla by se stydět. Ale kdo získá cenu? Kate? Ne, Monika. Ty jo, děkuju. No to je teda iPhone. Taky Čína? Andy. Jsem tady. Zajímavé. Pokud jsou všichni připraveni, začínejte. A já vám trochu pomůžu. Povzbudím. Co? Teď Monika. A Susie. Ne. Můj make-up. Máte hotovo? Ukažte. Ne, opravdu ne. Nic moc. Susie se to povedlo podobné. Susie je vítěz. Ano. No a teď někoho poliju já. Konečně mu ukážeme. Vem si taky mou. No kde seš, Andy? Ne, ne, já jsem organizátor soutěže. Dvojnásobná nálož pro organizátora. Kam běžíš, Andy? Nové kolo, holky. To je cena. Prostě báječné. Žlutá je moje. Ne, já první. Moje pastelka. Ne, můj. Ach tak? Jo, tak. No dobrá. O, jachty, vily, drahé šperky. Brzy bude vše moje. Končíme. Susie. No jo, už jsem se zase zasnila. Tak, ty tam máš prázdno? A tady je vítěz. Ano, Moniko, cena je tvoje. Můžeš si ji vzít. Konečně si koupím, co budu chtít. Oh.
Ahoj, holky. Viděli jste Andyho? Jsem zaměstnanec banky a na této kartě je obrovský dluh. Všechno zabíráme. Tyjo. Ano, tohle i ty pastelky. A tohle taky. Ne, ne, tušky ne. A vaše naušnice. Ach, Andy. I tvoje. No jo, vem si je. Kate? Moji oblíbené. Tak. Minutku. To není všechno. Kreditní kartu blokujeme. To je přece výhra. Všechny otázky na Andyho. S Bohem. O, dobrá, že jsi mě nevšimnul. No, a já jsem zůstala bez jachty. Všechno nejlepší k narozeninám. Všechno nejlepší. Gratuluji. Hurá! Výborně, Suzy. Posaďte se, sníme ten dort. Podívejte, jaké se povedly fotky. Tyjo. Andyho výraz. Jsem to taková směšná. To je sranda. Suzy. Andy, jak se schovává? Jo, bál jsem se, že mě najde. A všichni se usmívají. Ano, jasně, jsem to já. Dobré fotky. Jo, báječné. Ano, a jaké dobré dárky. Děkuji moc, kamarádi. Tohle jsou ty nejlepší narozeniny. Tak a je to, jdeme na to. Ať mám štěstí, ať mám štěstí. Betty dostala mouku. Podívej se, Austin, jak je bílá. Hej, co to děláš? Nic nevidím. Co je to za hluk? Všechno je OK, Betty. Nenech se rozptylovat. Oj, jsem celá bílá. Super. To máte. Hej, co děláš, Betty? Hepčí. Nemůžu prostě přestat. Hepčí. Jsi připravená, Bello? A Bella si vytahuje... okurky. Jo, to je nic moc. Zblízka jsou ještě odpornější. Bebebe. Tu máš. Nech toho, Austine. Co mě čeká, co mě čeká? Co to je za divný zápach? Jo, čeká mě asi něco hnusného. No tak, Austine, pomoží. Aj. Fu, to je hnus. Co se nejrychleji vylézt? Fuj. To je teda pohled, Bello. Jak se nám zbavit toho odporného zápachu? Chudák, Bella. A ta okurka není zase tak špatná. Ať mám štěstí, ať mám štěstí. Vybírám. A Beta se vytáhla, bubliny. Páni, to je paráda. Tak jdeme na to. Wow, klídek, Betty. Všechny se nás pocákala. Úžasný, máme tu pěnou party. A kde je Betty? Aha, podívejte, jaký mám štěstí. Jsem celá od pěny. Miluju pěnu. Já taky, to je paráda. Souhlas. Jsem ready. A Austin si vytáhl něco ostrýho? Jo. Zajímal by mě, jak mu zachutnají ostré nudle. Uj, spálila jsem se.
No, syne, připrav se na to. Tak, jdu do toho. Co to je? Nudle? Ty miluju. Super. Ježiši, ne. Jsou tak ostrý. Já hořím. Musím se to rychle padnout. A to tak pálí. Jo, musíme se hodně držet dál. Ten má teda obličej, co bylo? Musím se před tím výběrem protáhnout. Oj, promiň, Austine. Tak, jdeme na to. Ty jo, vypadá to, že by to má něco dobrýho. Zajímalo mě, co to je. Je to dobrý. Hej, Belo, podívej. Tak, jsem ready. Jdu na to. Ty jo, úžasný. Hele, Betty, my tě zamatláme ještě víc. Úžasný, prostě super. A ještě to je výborný. Podívejte, jsem celá sladkýho krému. Hele, co je to tam? Tak, tak, kam to jdeš, Belo? No tak dělej, dělej. Ať mám štěstí, prosím. A Bela dostává citrony. Zkusím to. To je tak kyselý, blé. Ty to dokážeš, Belo, držíme ti palce. Dělej. Oj, to je tak kyselý. Moje oči, ne, nic nevidím. Kdo to je? Jsi to ty, Austine? Jo, Belo, ty jsi teda... A ne, co je to plot? Au, to bolí. Aj. Oj. Chudák Bela. Co pak si asi vytáhnu? Zdá se, že Austine čeká něco zajímavého. Oj, chudák Austin. No, zkusíme to. Oj, já jsem se k tomu nějak přilepila. Hele, já se podívám. Belo, Austin padá, ale ne. No, jdeme na to. Co to je? To je divný. Nechápu to. Nemůžu se od toho trhnout. Ne. Pomoz mi, Belo. Běž ode mě, Austine. Ale ne. Teď jsem se přelepila i já. Nejde mi od toho trhnout ruku. Hej, slezte ze mě. To je noční můra. Oj, možná dostanu něco dobrýho. Nefňukej, Belo, vytáhni se balónek. Vypadá to, že tu bude zima. Jo, bude to zábava. Nevypadá to moc dobře. Dotknu se toho. Ach ne, mám zmrzlý prst. No tak zavřej se, prstíku. Tak, seberu se a... jdeme na to. A to je zima! Bože můj! Chytí Austine, musíme ho co rychle dostat. Je tak těžká. To jo. No tak lidi, dostaňte mě ven. Konečně se to povedlo. Pojď, Betty, půjdem. S Bohem, Belo. Hej, nenechávejte mě tu. Oj, mi nějak špatně. No tak dělej, Belo, nevzdávej se. Bela dostala meloun. Páni, to je paráda. Já chci taky kousek. Myslím, že už padá. Co mě čeká? Myslím, že jí musím trochu pomoct. Bela, nech mě to udělat za tebe, jo? Běž, běž. Skvělý. To bylo ještě jednodušší, než jsem si myslela. To je tak dobrý. Hej, co to děláš, Belo? Vy jste si mysleli, že mi dostanete? Nepovedlo se. Ty, Belo, nikomu nedám. Všechno to je moje. Moje.
No tak, Austine, neflákej se. Co ho asi čeká? Něco divného. Nic tu není. Dělej, Austine, do toho! No, jdem na to. Oj, to muselo bolet. Cože, nic? Vůbec nic? To je ale pohled, Austine. To bolí. Příště budeš opatrnější. Už je pozdě. Ahoj. Asi není moc nadšený.